Poslanecká sněmovna už druhý den řeší pandemický zákon. Poslanci jednali celou noc, ani tak do dnešního večera nestihli projednat jediný bod na programu mimořádné schůze. Jednání sněmovny zdržovali všemožnými způsoby, především opoziční poslanci z hnutí SPD. S návrhem pandemického zákona ale nesouhlasí ani druhá opoziční strana. ANO. Ani 33 hodin zatím nestačilo k projednání novely pandemického zákona v poslanecké sněmovně. Poslanci se sešli už včera dopoledne a celý den diskutovali, zda by měl být zákon projednán zrychleně ve stavu legislativní nouze. Udělali jsme si maximum toho, co se udělat mohlo. Já jsem za to ráda, říkám, mrzí mě, že je okolo taková hysterie, protože je to ve prospěch všech lidí. Pandemický zákon je zbytečný v tuto chvíli. Vláda má v ruce nástroj nouzového stavu. Když mám v rukou nouzový stav, nejsem pod časovým tlakem a poté nevidíme důvod, proč by se nemohl ten zákon projednat standardní cestou. Legislativní nouzi si poslanci schválili včera večer okolo 10. hodiny. Poté si vzal klub SPD hodinovou pauzu, po které se sešli předsedové všech poslaneckých klubů a jednali o dalším postupu. Já jsem požádal pana předsedu Fialu, jestli bychom mohli znát jejich představu o tom, jakým způsobem má tato schůze dále probíhat. On nic takového nebyl schopen nám předložit nebo garantovat, takže k žádné dohodě nedošlo. Na tomto grémiu na nás tlačila vládní pětikoalice, abychom ustoupili a abychom nechali projít pandemický zákon. U řečnického pultíku se pak přes noc stihlo vystřídat všech 20 poslanců opoziční SPD. Navrhli 37 dalších bodů na program mimořádné schůze. Bral jsem to jako součást obstrukce, kterou, jak jsem říkal, avizovali dopředu, takže mě to nepřekvapilo a myslím si, že i oni věděli, jak tohle nakonec dopadne. Dopadlo to tak, že žádný z bodů poslanecká sněmovna do programu nezařadila. Já se obávám, že tady nejde jenom o pandemický zákon, jde o určitou novou kulturu politické opozice, hlavně SPD. A jenom to ukazuje, to, co se tady odehrává, proč třeba nemohl být pan Okamura místopředsedou poslanecké sněmovny. Dnes krátce před 10. hodinou dopoledne se tak mohli poslanci konečně pustit do rozpravy o novele pandemického zákona, který byl tedy jediným bodem schůze. Je středa 10:30 dopoledne a poslanci právě jednají o pandemickém zákonu už 24 hodin. Já jsem první řádně přihlášený bez přednostního práva po 29,5 hodinách, tak si myslím, že to je rekord. Někteří poslanci z řad lékařů dnes apelovali na zdravý rozum a rychlé projednání novely. Pojďme se o tom bavit třeba celou noc. Já vydržím několik dní nespat, protože mě záleží na tom, aby ten zákon byl. Poté, co novela projde sněmovnou, musí ji ještě schválit Senát a podepsat prezident. Současný pandemický zákon přitom končí už na konci února. Vláda tvrdí, že bez něj by v boji proti koronaviru měla svázané ruce. Marek Bruna, Televize Nova.